hlavním rozhodčím Zuzka Matoušková. Čas na co-main event IAF 9 v Poděbradech. Šimon Jařebek dorazil teprve před chvílí až z polské lodi. Jel 7 hodin autem, nakonec to stihl a nastupuje rovnou do předposledního utkání tohoto dole večera proti Davidu Zoulovi. Takže dalo by se říci, že nemá co ztratit, může překvapit. Právě ani v Brně jsme od něj neviděli vlastně o čem je ten jeho styl, tak uvidíme, jestli mu David Zoula dá šanci. Ale... Zase přijel, rovnou nastupuje. Nemusí čekat 2 hodiny v šatně. Tak jdeme na to. Šimon Jařebek dostává okamžitě ránu hned z prvního úderu. Tvrdou. No, Zoula si čeká. Jde do toho docela bez hlavy. Za chvíli možná ani tu hlavu mít nebude, jestli takhle bude pokračovat. No, Jařebek má velké problémy vstát. Zoula se ho přeměřuje, krásně šel pod úder. Bere se Jařabka po celé kleci. Dělá trošku show, proto také musel Andrej Reinders na chvíli uklidnit. Tak, aby to nepřehnal, ale zatím to má všechno pod kontrolou. Zatím plně. Zoula v mountu přidává lokty a Jařabek už se tam zabalil a nebrání se efektivně. Teď tam zkusil úder, ale inkasuje další tvrdé lokty. Další upozornění od rozhodčí a je konec. David Zoula za 1,5 minuty vyřídil Šimona Jařabka. No. Já myslím, že lidé asi nečekali nic jiného. A teď zase 6 hodin do Polska. No. I přesto, jak dopadl zápas, tak stejně si Polák zaslouží respekt za to, že prostě přijel, aby ten zápas se mohl uskutečnit. Už od začátku měl velké problémy po prvním úderu a šel se vyloženě pro ty údery. A pro ně je to druhé tvrdé KO za 7 dní. Měl by si za mě dát teď chvilku pauzu, aby se mu srovnala hlava, protože samozřejmě čím častěji bude dosávat takovýhle údery tvrdý do hlavy, budou ukončený zápasy takhle, tak ta hlava moc nevydrží. Zaslouží, máme tady vítěze, kterého bude muset ještě určit paní rozhodčí. A tím se stává borec z rohu Bínového David Zoula.